Vítejte na kanále Lazy Cat Board Game. Dnes se spolu podíváme na hru Etherfield. Jedná se o kampaňovou příběhovou hru pro 1 až 4 hráče, spolu s rozšířením i pro hráčů 5. Hru vydalo Awaken Realms a kampaň byla na Kickstarteru zhruba před 2 lety. Koncem tohoto roku se dočkáme základní krabice Etherfieldu v češtině, a to díky vydavatelství Alby. V tomto videu bychom si spolu prošli úvodní sen, který je výukový, tudíž se nemusíte bát velkých spoilerů. Dále se podíváme na základní přípravu hry a projdeme se spolu také po mapě Snové říše, kde se v rámci Dřímoty střetneme s přízrakem. To už bych ale předbíhal, takže se nejprve pojďme podívat na to, co budeme k první hře potřebovat. V pravidlech se na straně 5 dočteme, že si máme připravit herní desku, v mém případě neoprenovou herní podložku, dále potom balíčky karet tahů, osudu a nějakých vat. Máme si připravit všechny kostky, žetony a jednotlivé ukazatele a zvolíme si, za kterého snílka budeme hrát. V základní hře máme na výběr ze 4 snílků. Gamblera, specialistu, drsňáka a volnomyšlenkáře. Já jsem se rozhodl, že budu hrát za drsňáka. Vezmeme si tedy jeho figurku, jeho osobní žeton a herní desku. Dále najdeme balíček s jeho základními kartami, ten zamícháme a umístíme vedle herní desky. Dále nám pravidla říkají, že si máme vzít snovou bránu s označením I01X a začít náš výukový sen. Předtím, než to všechno začalo. Co je to za podivný svět? Nápověda? Tohle bude jednoduché, prosté a krátké. Žádné hádanky, žádné výzvy, jen rychlý základní trénink a trošku příběhu. V rámci přípravy si máme vzít všechny malé karty a velké karty s označením I01 a odhalit kartu přípravy. V tomto chvíli ještě nemáme žádné předměty a masky. Počet tahů je 12 a na úvod si přečteme verš číslo 450. Poté můžeme snovu bránu otočit. Zde se dozvíme, že naším cílem je naučit se základy hry. Speciální pravidla nám říkají, že pokud by některý ze snílků, čili pouze my, zemřel, máme vyhodnotit verš 922. Pokud by nám došly tahy, vyhodnotíme verš 425. Verš 450. Propast. Temná, chladná trhlina. Vylezli jsme z ní? Nejsme si jistí. Nespomínáme si. Kde to jsme? Před chvílí jsme to věděli, ale teď je to pryč. Náš úkol je jít, ale kam? Možná právě na toto místo. A co je víc důležité, kdo vlastně jsme? Něco se muselo pokazit, a to zatraceně. Naše paměť zmizela jako kouř odvátý vichřicí, jako náznak snu po probuzení. Máme sice nějaké vybavení, ale k čemu? Nic tu nefunguje, jak má. Hned se to porouchá a v mžiku oka promění v odpad. Jakmile se na něco přestaneme soustředit, okamžitě se to mění. Slyšíme ptáky, cítíme vlhkou půdu jako po dešti. Petrichor. Vybavujeme si název pro tuto vůni. Vzpomínáme si na bludiště lesních cest, ale stáli jsme v lese a nejspíše už nějakou dobu. Špinavé, potrhané oblečení, namožené svaly, hlad a strach. Něco se nás snažilo chytit, ale unikli jsme. Musíme se dostat k nějaké bráně. Od země stoupá pozvolna mlha a zlaté paprsky zapadajícího slunce prosvítají skrze koruny stromů. Začíná se ochlazovat. Konečně jsme došli na palouk před kamennou zdí a masivní bránou. Ta je ale zamčená 3 visacími zámky. Na každém z nich je symbol, shodný s těmi na podstavcích před branou. List na podstavci, ze kterého vyrůstá malý stromek. Vlna na podstavci s kamennou konví, ze které vytéká voda. A symbol visacího zámku na podstavci s mohutným visacím zámkem. Vypadá to příliš prostě, ale možná věci mohou být prosté a jednoduché. Možná jsou začátky vždy jednoduché. Pojďme si tedy procvičit základní věci. Toto je začátek snu.
Umístěte figurky snílků na startovní pole. Ty jsou na mapě dvě a vy si můžete zvolit. Zatím o nic moc nejde a karty tahů slouží jen pro počítání kol, která začínají vždy tažením karet. Na mapě není zatím nic, co by využívalo pohyb či základní akce entity. Během fáze krajiny snů se tedy nic extra dít nebude. Rozhlédněte se kolem. Vidíte tři podstavce. U každého z nich si procvičíte nějakou akci. Zelená nahoře je základní akce s cenou 6. Žlutá má cenu 3, ale jedná se o postupnou akci, závislou na počtu postav. A červená je útočná akce s cenou 6. Útok je možné provádět na dálku se základním dosahem 1, což znamená skolmo sousedního pole. Navíc žlutá a červená akce mají u sebe symbol pro jednorázovou akci. Poté, co některou z nich provedete, umístěte k ní příslušný žeton pro označení, že byla provedena. Dále se zaměřme na akci v levém spodním rohu mapového dílu A2. Za jeden zelený záměr získáte jeden drahokam. Tato akce není nijak omezená a taky můžete provést vícekrát. Omezen je pouze počet drahokamů ve hře. Pamatujte také, že veškerý přebytečný záměr z použité karty vlivu je ztracen. K čemu jsou drahokamy dobré? Můžete za ně přehodit kostku, což se bude v budoucnu určitě hodit. V pravém spodním rohu vidíte volnou akci s cenou 0. Akce z mapy můžete využít pouze tehdy, stojíte-li na poli s akcí. Útok a komunikace jsou výjimkou. Dále tu máme zdi, skrze ně není možné projít a ani měřit dosah. Vytvářejí nepropustnou bariéru. Teď je čas na první tah. Táhněte 4 karty a něco udělejte. Podle pokynů jsme umístili našeho drsňáka. Zamícháme karty. 4 si podle pokynů vezmeme a uvidíme se, co se nám v tomto tahu podaří udělat. Na kartě se vždy v levém horním rohu nacházejí zdroje. Dále v pravém horním rohu vidíme cenu karty a ve spodní části může být buď pouze nějaký flavor text a nebo daná akce. Jejíž cenu a podmínku najdeme vždy zapsanou nad danou akcí. Na první kartě tahu vidíme, že pokud by zde byla nějaká entita, vykonala by základní akci, morphing a poté pohyb. Pokud bychom hráli dřímotu a byla by toto naše poslední karta tahu, získali bychom za tým jeden předmět nebo bychom mohli odhodit jednu quirk card z mapy dřímoty. Jak jsme slyšeli, náš snílek se vypotácel z propasti a z lesa. První, co vidí, jsou oltáře. Tak nejprve, když stojíme tady na tom poli, můžeme provést akci, kde získáme jeden drahokam. Uhradíme tedy cenu 1 zelený na kartě a získáme 1 drahokam. Z karet, které máme, můžeme tuto akci provést ještě jednou a získat další drahokam, protože je to přece jenom hod kostkou a mě většinou štěstí nepřeje. Na ruce nám zbyly 2 karty. Použijeme ještě žlutý záměr k tomu, abychom se pohnuli a tento tah zakončíme u postavce s kamennou konví. Tím nám skončilo kolo. Odhodíme vrchní kartu z balíčku tahu, dobereme si na ruku 4 karty a můžeme se pustit do dalšího. Abychom mohli zkontrolovat žlutý podstavec, potřebujeme 3 žluté záměry, krát počet hráčů, v našem případě tedy pouze 1. Zaplatíme tedy cenu akce a přečteme si verš 159. Jen pro ujištění, znásobili jste cenu za akci počtem snílků? Daný symbol znamená, že základní cena akce je násobena počtem aktivních snílků. Pokud tedy hrajete za jednoho, je cena 3x1. Pokud za dva, je cena 3x2, čili 6, a tak dále. Navíc se jedná o postupnou akci, kterou je možné uhradit ve vícero krocích, skrze vícero tahů či dokonce kol. Zaplatit musíte vždy alespoň základní cenu a ve chvíli, kdy tak učiníte, označte tuto skutečnost žetonem daného úmyslu. Ve chvíli, kdy vy nebo jiný snílek uhradí zbytek ceny, akce se vyhodnotí. Pokud jste tedy vše provedli správně, umístěte průhledný žeton na snovou bránu. Po vyhodnocení akce odeberte žetony úmyslu.
a pokud by akce nebyla označena jako jednorázová, bylo by jí možné provést v příštích kolech znovu. Symbol u akce ale říká, že se jedná o jednorázovou akci. Její použití je nutné označit příslušným žetonem. Ten vám připomíná, že byla akce již využita a vy ji nemůžete během tohoto snu znovu aktivovat. My tím, že hrajeme sami, nebudeme žetony postupných akcí využívat, ale jedná se o takovéhle plastové žetonky v jen základních třech barvách. Na pole umístíme žeton, kterým potvrdíme, že byla akce provedena. Na ruce nám zbyly už pouze karty s červeným záměrem. Tudíž se nemůžeme nikam pohnout. Mohli bychom pouze útočit, ale to se nám nehodí. Ukončíme proto tah. Odhodíme vrchní kartu z balíčku tahů a můžeme si dobírat až 4 karty, ale protože je limit ruky 6, dobereme si pouze 3 karty. Bohužel se nám nepodaří zaplatit akci za 6 zelených. Proto si zaplatíme pohyb. Platím kartou, která má cenu 2, ale posouvám se pouze o 1, protože provedeme akci útok, kterou je možné provést s dosahem 1. Uhradíme danou akci, na ruce nám zbyde pouze jedna karta a přečteme si verš 234. Tím, že jste zde, se nejspíše snažíte provést útok, spíše násilnější způsob řešení problému. Pamatujte, že akce útok a také komunikace jsou proveditelné na dálku. Základní dosah je uveden na kartě základních akcí a je 1. Spoustu karet ale dokáže dosah modifikovat. Nezapomeňte na efekt právě prováděné akce, to je umístit průhledný žeton na snovou bránu a také umístit příslušný žeton na herní mapu, abyste nezapomněli, že je tato jednorázová akce využita. Tím nám skončilo další kolo. Odhodíme vrchní kartu z balíčku tahu, dobereme si 4 karty a uvidíme, zdali nám konečně přijde nějaký zelený záměr. S tím, co nám přišlo na ruku, bohužel pořád nedokážeme zaplatit 6 zeleného záměru, ale použijeme alespoň pohyb, abychom se k akci přiblížili. A dále, na konci tahu, odhodím ještě jednu kartu z ruky, aby jsme měli větší šanci, že nám přijde karta, díky které budeme moci zaplatit dané zdroje. Tím nám končí tento rychlý tah. Odebereme vrchní kartu z balíčku tahů, dobereme karty na ruku, tentokrát zas pouze 3, protože limit ruky je 6. A konečně máme dostatek zeleného záměru, abychom akci zaplatili. Odhodíme karty s cenou 6 zelených a můžeme zkontrolovat podstavec se stromem. Přečteme si verš 332. Zde můžete získat další žeton potřebný k otevření brány a zároveň se naučíte používat kostku štěstěny a jak ovlivnit výsledek hodu. Jdeme tedy na to. Hoďte kostkou štěstěny. Tak uvidíme, jestli nám bude štěstí přát. Bohužel nám na kostce padla pomlčka. Nic se tedy nestalo. Ačkoliv jste uhradili cenu za akci, nedopadlo to a budete to muset zkusit příště znovu. Pokud tedy nemáte v zásobě drahokam, ten můžete nyní odhodit a kostku přehodit. To můžete opakovat tak dlouho, dokud máte dostatek drahokamu. Pokud drahokam nemáte, smůla. Předtím, než tuto akci zkusíte znovu, doporučujeme si nějaké obstarat. Pro použití akce musíte znovu uhradit její cenu. My naštěstí drahokamy máme. Odhodíme tedy jeden drahokam a zkusíme hodit znovu. Tak, kostka se mi odkutálela, ale vidíte, že na kostce padla jednička. Tak, pokud vám padla jednička až trojka, funguje to. Umístěte jeden průhledný žeton na svou snovou bránu a umístěte žeton blokace k této jednorázové akci. Povšimněte si, že symbol jednorázové akce nebyl vyobrazen přímo na mapě. Umístili jsme žetony podle pokynů a zbyly nám ještě 2 karty. V tuto chvíli ukončíme tah, aby jsme do příštího kola měli plnou ruku. Odhodíme tedy zase vrchní kartu z balíčku tahu, který se nám pomaličku tenčí. Dobereme 4 karty, což jsou naše poslední v balíčku, tudíž příště budeme muset míchat. A uvidíme, co se nám podaří udělat. Na mapě už nám zbyla pouze poslední akce, kterou jsme ještě nevyužili. A to je volná akce ve spodním rohu. K tomu, aby jsme se na toto pole dostali, potřebujeme pohyb
alespoň 3. Uhradíme tedy cenu a zkusíme otevřít zámek. Přečteme si verš 823. Zkontrolujte, kolik průhledných žetonů máte na snové bráně. Pokud jsou 3, odhoďte je. Odhalte velkou kartu Z a vyhodnoťte verš 173. 3 máme, tudíž vezmeme z karet, z tajných karet snu kartu Z a umístíme ji na pole A3. Tím se nám rozšířila herní mapa a přijdeme k verši 173. Brána se otevřela. Co se asi skrývá uvnitř? Vidíte symbol uprostřed mapového dílu? Znamená to, že všechny jeho pole jsou v temnotě. Pokud by byl symbol menší, byl by v temnotě jen 2 pole, či ještě menší by znamenalo jen 1 pole. Další podobné symboly fungují na stejném principu. Než se zpamatujete, vystoupí něco z lesa. Vyhodnete verš 257. Odhalte velkou kartu Y a přidejte do hry jednoho lidského měňavce. Bytosti se přidávají na pole s růžovým symbolem. Nyní je dostupné pouze jedno takové pole, takže není nad čím přemýšlet. V následující části verše se dozvíte více o svém nepříteli. Karta Y je kartou bytosti. Umístěte ji na příslušné pole herní desky. Něco zlého má základní pohyb 4. To je důležité při vyhodnocování pohybu, což je symbol žluté kostky na kartě tahu. A hodu kostkou pohybu. Na žluté kostce najdeme symbol jednoduché šipky, což znamená pohyb o jedno pole. Šipky prodloužené, což symbolizuje základní pohyb. A šipku s plusem, což symbolizuje základní pohyb a znovu hození kostkou. Bytosti se vždy pohybují k nejbližšímu snílkovi, pokud není stanoveno jinak. Je-li více snílků ve stejné vzdálenosti, je rozhodnutí na hráčích. Je tak možné zachránit svého raněného spoluhráče nebo nalákat bytost do pasti. Pokud není možné, aby se bytost ke snílkovi dostala, nebo pokud už na poli se snílkem je, jednoduše se nepohne. Dále najdeme na kartě možnost interakce s bytostí. Tentokrát je zde pouze útok. Zdá se, že komunikaci si moc neužijeme. Pokud uhradíte 6 červených krát počet snílků, aktivujete efekt na kartě. V tomto případě přemístění bytosti na libovolné nasazovací pole. Připomeňme si, že přemístění funguje jako teleport a ignoruje dosah a zdi. Bohužel nám tato akce moc nepomůže, protože je na mapě pouze jedno takové pole. Pokaždé, když útok v plném rozsahu provedeme, přemístíme bytost na toto pole. A je zde toho ještě více. Přejděte na verš 248. Pod interakcemi se nacházejí 3 základní akce, které může bytost během fáze snové říše provádět. Morphing, základní a speciální. Jak můžete vidět, tyto akce se nacházejí na kartách tahu. Když snílci dokončí svoje akce a pasují, začíná fáze snové říše, kdy se vyhodnocují jednotlivé části uvedené na kartě tahu. Karta tahu je vyhodnocována od zhora dolů a spouštějí se přitom efekty bytosti. Během prvního tahu to může být například pohyb, speciální efekt, morphing, a v druhém tahu základní efekt, znovu základní efekt a pohyb. Jednotlivé tahy se zkrátka od sebe liší. Tato bytost má prázdnou schopnost morfingu, jen by to pro začátek mohlo být moc obtížné. Později, pokud nějaká z bytostí nemá určitý efekt, na danou část tahu nereaguje. Základní efekt je vyhodnocován nejčastěji a obecně zraňuje okolní snílky. V tomto případě, je-li některý ze snílků v dosahu 1, to je sousedícím, nebo tom samém poli jako bytost, utrpí jedno zranění. Pokud si nejste jistí, jak zranění funguje, podívejte se do pravidel. Ve zkratce ale platí, že ve chvíli, kdy některý ze snílků utrpí 8. zranění, zemře, a to není nic příjemného. Speciální efekt této bytosti má dosah 2. Mějte na paměti, že dosah je možné počítat kterýmkoliv směrem, ale vždy ortogonálně. Diagonální pole je vždy ve vzdálenosti 2. Speciální efekt zapečiťuje 2 karty. Každý ze snílků v dosahu 2 musí tedy přemístit 2 vrchní karty svého dobíracího balíčku na hromádku zapečetěných karet, která je horší než odhazovací. Na rozdíl od odhazovacího balíčku se vám karty při zamíchání nevrací zpět. Jinými slovy, jsou dočasně nedostupné. Tento efekt je ve hře běžný a je potřeba se s ním smířit.
Časem najdete způsob, jak karty odpečetit. Jak zranění, tak zapečetěné karty stanovují vaši únavu, frustraci a poranění. Vždy sledujte, co je na kartě tahu a jak bude ve fázi s nové říše bytost reagovat. Můžete se tak vyhnout zranění či dalším nepříjemným efektům. Zatím jste jen otevřeli dveře a odhalili dva mapové díly a už se mění tolik věcí. A to ještě není všechno, možná jste něco přehlédli. Přijděte k verši 251. Všimli jste si, že když jste otevřeli dveře, tak se objevilo pole s dvěma podobnými akcemi? Čeká vás nelehká volba. Vstoupit a porozhlédnout se, jestli zde není něco užitečného, nebo obejít zeď a prozkoumat akci mimo jeskyně. A co s nebezpečím, které vás pronásleduje? Jste teprve na začátku hry, a tak se pojďme podívat na vaše možnosti podrobněji. Vběhnout do jeskyně a zavřít dveře pomocí akci na jejím konci? To zní poměrně rozumně, ale zvládnete to? Jedná se o dosti drahou akci za 10 zelených. Autoři hry se asi zbláznili, že? Pokud byste na to měli 2 až 3 tahy, tak možná. Tou dobou už ale bude nejspíš bytost u vás a vy se zavřete v jeskyni s ní. To nezní jako nejmoudřejší volba. Podobná akce je ale i venku a stojí pouze 1 zelený vliv, což je skoro zadarmo. Pokud ale zavřete dveře zvenku, jak se dostanete dovnitř? Že by skrze tajný tunel? Tato situace je přehnaná a hloupě očividná, nemyslíte? Možná máte pravdu, ale první sen by asi neměl být moc komplikovaný. Možná je tu další možnost, ale dělejte, co uznáte za vhodné. Dveře se sami od sebe nezavřou. Jak bylo řečeno, je to očividné, tudíž se budeme snažit dostat nahoru na jeskyni a zavřít dveře zvenku. Na ruce nám zbyly ještě 4 karty, tak uvidíme, jestli se tam dokážeme dostat. Nejprve zapečetíme kartu, aby jsme získali dostatek zdrojů pro pohyb 3. Takže kolem stěny 2, 3. To ale ještě nestačí. Zahrajeme tedy další kartu. Pohneme se o 1. A uhradíme 1 zelený vliv, aby jsme zavřeli dveře. Přijdeme k verši 83. Můžete zavřít dveře. Umístěte žeton do prostoru otevřených dveří. Zavřené dveře jsou z hlediska pravidel považovány za zeď. Snílci ani bytosti se skrze ně nemohou pohybovat. Toto speciální pravidlo si nemusíte pamatovat. Patří mezi pravidla použitá pouze pro tento sen. Pokud chcete, můžete dveře opět otevřít. Odeberte žeton z prostoru dveří. Tuto akci je možné provádět opakovaně. Umístíme tedy žeton blokace na polootevření dveří, tím jsme dveře zavřeli. Ale na ruce nás byla poslední karta, a to se zeleným vlivem. Aby jsme prošli tunelem, potřebujeme žlutý vliv. Takže ukončíme tah a uvidíme, co nám bytost provede. Ta začne pohybem. Hodíme proto kostkou pro pohyb. A vidíme, že se pohne o svůj základní pohyb, což jsou 4, tudíž nás dostihne. Dále vykoná základní efekt. Na kartě bytosti máme uvedeno, že snílci v dosahu 1 utrpí 1 zranění. Což se nás týká, utrpíme proto první zranění. Tím je tak vyhodnocen, my odhodíme vrchní kartu a dobrali bychom karty. Bohužel náš dobírací balíček je prázdný. Ve chvíli, kdy potřebujeme zamíchat balíček, můžeme buď si vzít 1 zranění nebo zapečetit 3 karty. Vezmeme si tedy 1 zranění, zamícháme balíček karet a dobereme si 4 karty. Uhradíme cenu za průchod tunelem a přečteme si verš 179. Inu, tento tajný tunel zdá se být tajným tunelem. Ale našli jsme ho, takže není zas tak tajný. Můžete přemístit svého snílka na libovolné pole na mapovém dílu A3. Přemístění není považováno za běžný pohyb, ale spíše něco podobného teleportaci. Vyražte tedy, ignorujte přitom zdi a umístěte svého snílka na jedno z polí uvnitř. Přesuneme se tedy tajným tunelem na pole s krabicí Etherfiordu, kde je možné provést akci, že když není v dosahu 1 entita, což není, můžeme zaplatit 2 zelené vlivy krát počet hráčů
a prozkoumat krabici o něco blíže. Uhradíme cenu za akci a vyhodnotíme verš 326. Jen pro ujištění, splnili jste podmínku pro provádění této akce? V dosahu 1 od pole s touto akcí se nesmí nacházet žádná bytost. Ne, že bychom vás podezřívali, to jen pro jistotu. Mějte také na paměti, že dosah není možné měřit skrze zdi a pokud je vše v pořádku, pojďme pokračovat. Když se díváme na stůl, připadáme si jako malé děti, protože jen sotva vidíme, co je na stole. Vidíme tušku, tlustou jako lidská paže a hromadu rozpadajících se papírů. Za ní zahlédneme něco připomínajícího deskovou hru. Co jiného by to mohlo být s těmi všemi kostkami, poznámkami a destičkami? Musí to být vše hodně staré, protože je to pokryté lepivou a měkkou vrstvou prachu a pavučin. Začínáme hrát? Něco nás sledovalo. Utíkali jsme. Ne, byli jsme tu a hráli hodně dlouhou dobu. Seděli v útulné místnosti, mírně nahnuti nad stolem. Hra byla tak pohlcující a my takřka zapomněli, že je to jen hra. Znovu se podíváme na krabici. Rok vydání 1937. Z výka krabice vyčnívají dráty a ozubená kolečka a také je tu další nápis. Toto není běžná hra, ale mentální zařízení, které vypráví příběh o hráčích, kteří hru hrají. Potřebují něco najít, co ztratili kdysi dávno. O co tady jde? Hra o hráčích hrající hru? Zařízení? Hlouposti, je to jen stará hra. Avšak, odhalte velkou kartu V. Teď už to zvládnete sami, že? Jen tak mimochodem, někteří z vás už možná museli zamíchat svůj balíček karet. Nezapomněli jste na příslušnou penalizaci? Případně si zopakujte potřebná pravidla. Tak na penalizaci jsme nezapomněli, odhalíme tedy kartu jednoduché V. Na kartě vidíme zase další 3 akce, které budeme moct provést a umístíme ji na příslušné pole B3. Na ruce máme ještě 3 karty. Můžeme se tedy pohnout o jeden bod a provést postupnou akci. My hrajeme ale pouze za jednoho snílka, tudíž stačí uhradit 2 červené záměry a můžeme se podívat na uvolněné prkno v podlaze. Přečteme si verš 181. Uvolněné prkno, toť obecný náznak ukrytého pokladu. To prostě nemůžeme ignorovat. Chvíle váhání a jde se na to. Pod ním v malém otvoru leží stará truhla. Víko je pootevřené a škvírou uniká mlžný závoj. Otevřeme ji a když se mlha rozplyne, povšimneme si několika podivných předmětů uvnitř. Vezměte 5 počátečních karet předmětů. Právě jste získali svoje první předměty. Je jich docela dost a budete je rozhodně potřebovat. Pokud si nepamatujete, jak předměty fungují a jak je využívat, koukněte si do pravidel. Na herní desce máte pouze 3 volné pozice pro aktivní předměty. Z dostupných karet si tedy vyberte 3, které vám připadnou nejvíce užitečné a umístěte je na herní desku. Všichni hráči mají k aktivním předmětům přístup a mohou využívat akce na nich nebo předmět odhodit pro uhrazení jiné akce. Odhozené předměty se vracejí do skladiště, lícem dolů, kam také odložte zbylé 2 nezvolené předměty. Ve chvíli, kdy si nějakým způsobem můžete obnovit předmět, táhněte náhodnou kartu předmětu ze skladiště a umístěte ji do volného slotu pro aktivní předmět. Pokud jste si zvolili 3 aktivní předměty, není důvod postávat u prázdné truhly a jde se dál. Na ruce nám zbyla poslední karta se zeleným záměrem, tudíž se pohnout nemůžeme, tak ukončíme kolo. Bytost se k nám nemůže žádným způsobem dostat, proto se nepohne. Odhodíme tedy vrchní kartu tahu a můžeme pokračovat. Nejprve se zase pohneme a zkusíme se podívat, co leží za oponou. Uhradíme 3 zelené záměry a můžeme odhalit kartu A. Karta A nám říká, víte, kdo jste? Máme vyhodnotit verš 313. Za závěsem jsme objevili skryté dveře. Při otvírání se ozvalo žalostné zarzání pantů. Je to šatna, nejspíše nějakého divadla, protože je zde spoustu kostýmů a masek.
Počkat, masky? Najděte všechny karty s označením 241S. Nacházejí se mezi kartami tajemství, což je obrovský balík karet, které byste si neměli prohlížet, dokud k tomu nejste vyzváni. Máte je? Opravdu všech 14? Nyní si každý snílek zvolí dvě, avšak aniž byste studovali pravidla. Vybírejte pocitově, na základě obrázku a názvu. Poté najděte kartonové masky souhlasící se zvolenými kartami a přečtěte si akce na zadní straně. Následně si zvolte jednu jako aktivní. Druhou si dejte stranou. Masku je možné změnit jen tehdy, jestli jste k tomu vyzváni. Každý z hráčů si ponechá zvolené karty masek, aby v budoucnu věděl, které masky jsou jeho. Sice stále nevíte, kdo jste, ale maska by mohla trochu pomoct. Přinejmenším můžete předstírat, že jste někdo jiný. A jelikož už tušíte, kdo jste, nebo to předstíráte, mohl by výtah fungovat. Až příště použijete akci výtahu, přidejte 10 k číslu verše, to je místo 214 224. A abyste nezapomněli, je to připomenuté na kartě Víte, kdo jste? Náš drsňák se možná tváří drsně, ale ve skutečnosti je odevzdaný a poměrně chaotický. Našli jsme kartonové žetony masek a zvolíme si například chaos. Maska nám umožňuje použít drahokam, hodit kostkou a na základě výsledku vyhodnotit dané akce. Na ruce nám zbyly ještě dvě karty a tak se rozhodnu tak ukončit. Odhodíme vrchní kartu, dobereme si čtyři karty a jdeme dál. V předchozím kole nás informovali o výtahu. Přesuneme se tedy k výtahu a provedeme danou akci. Pojďme zkusit, jestli výtah funguje. Verš 214. Tím, že jsme odhalili kartu A, máme přičíst 10 k číslu verše. Tudíž místo 214 vyhodnotíme 224. Výtah se s příšerným skřípotem pohne. Kolem létají jiskry a celá kabina se třese, jak kdyby se měla každou chvíli zřítit. Avšak nějakým zázrakem stále drží. Jak stoupáme, míjí nás světla jednotlivých podlaží, až konečně poznáme sluneční paprsky, pronikající skrze štěrbinu mezi dveřmi. Jsme znovu v lese. Stromy se kolébají ve větru, jak kdyby chtěli utéct z močálu, ve kterém jsou zakořeněny. A náhle přišla noc a s ní chlad. Ptáci stichli a někde v dáli, v horách za lesem, jsou vidět světla a záře. Možná je to město. Máme dokonce pocit, že cítíme kouř z komínů. Nemáte náhodou pocit, že vás někdo vede na provázku? Někdo nebo něco? Odhalte velkou kartu 2TV. Přesuňte všechny snílky na počáteční pole na pozici A1. Zdá se, že tohle je vzdálenější okraj temné trhliny. Co by se dalo nalézt uvnitř? Doufejte, že zde na vás nečeká ona bytost. To by bylo poněkud nepříjemné, nemyslíte? Odhalte kartu B. Jedná se o překryvnou kartu a informace o tom, jak ji správně umístit, najdete ve verši 16. Vezmeme tedy nejprve kartu 2TV a umístíme ji na příslušné pole. Následně přesuneme našeho snílka. Vidíme, že na kartě se nachází pouze jedna akce a to je nahlédnout do trhliny. Dále máme umístit překryvnou kartu B. A můžeme přejít do verše 16. Díváte se na překryvnou kartu. Ta slouží jako chybějící, přídavný nebo doplňující prvek z nové mapy. Nyní kartu umístíte na příslušné místo. Jak? Pozorně si prohlédněte vyznačenou mřížku a kódové označení uvedené na překryvné kartě. Dbejte na to, aby byla umístěna přesně, i když to může znamenat, že bude pootočená. Figurky a žetony, které by měly být kartou překryty, umístěte na ní. Hotovo, měla by se jít dobře, ačkoliv na první pohled je podivně natočená. Dveře už nejsou ani otevřeny, ani zavřeny. Jsou zničeny.
Pokud zde byl žeton, odstraňte ho. Jedna z akcí zmizela, ale je zde nová. Krom toho je zde část zablokovaného pole, označené červeným rámečkem. Nikdo a nic na toto pole nemůže vstoupit. A skrze průchod v krabici prosvítá světlo. Na ruce máme ještě 4 karty. Do konce hry nám zbývají 4 tahy. Takže bychom se mohli zkusit podívat do trhliny. K tomu bychom ale potřebovali 6 zelených záměrů a v tuto chvíli mám na kartách pouze 2. Standardně bych se tedy snažil přesunout k poli s novou akcí. V rámci tohoto let's play ale zkusíme počkat 1-2 kola, jestli se nám podaří získat požadovaný záměr a akci provést. Jediné, co tedy uděláme, je, že se přesuneme na pole s danou akcí a na ruce nám zbydou 3 karty. V tuto chvíli už se k nám entita může dostat. Podle aktuální karty tahu se nejprve pohne a poté provede základní efekt, což je zranění do dosahu 1. Entita se pohne pouze o jedno pole a tím pádem jsme v bezpečí. Odhodíme kartu tahu a dobereme karty na ruku. Na dobraných kartách máme převážně červený záměr, ale můžeme využít jeden z našich předmětů, který nám dá 4 zelené záměry. To zkombinujeme s naší kartou a můžeme tedy zaplatit akci za 6 zelených záměrů. Použitý předmět jde zpátky do skladiště a karta na naší odhazovací hromádku. A přečteme si verš číslo 8. Zíráte do propasti plné svíjejících se stínů. Jsou to vaše ztracené vzpomínky, záblesky minulosti, posledních několika hodin, či možná dnů a let. Jsou to pomíchané útržky vašeho celého života, na které si jen sotva vzpomínáte. Něco špatného se na zemi stalo. Pamatujete si laboratoř a je těžké prolomit se zapomnění. Pokud je odhalena karta past, vraťte ji zpět do balíčku tajemství. Kartu past odhalenou nemáme, můžeme tedy pokračovat v našem tahu. Uhradíme 4 žluté záměry, abychom se pohli o 4 pole. Tím jsme na poli s nově odhalenou akcí. Bohužel na ruce nemáme karty k tomu, aby jsme uhradili její cenu. Počkáme tedy do dalšího kola. Nejprve vyhodnotíme kartu tahu. Ta nám říká, že bude proveden morphing, což pro tuto bytost nic neznamená. Dále se bytost pohne. Pohne se o plný pohyb, což jsou 4. A provede základní efekt, což je zranění. My ale můžeme využít akci na zadní straně našich karet, což je uhradit 2 červené záměry, odhodit tuto kartu a tím vyblokovat jedno zranění. Tím je karta tahu vyhodnocena, odhodíme ji, dobereme 4 karty, což jsou zase naše poslední karty v balíčku a uvidíme, jestli s nimi dokážeme něco zahrát. Bohužel nemáme dostatek zelených záměrů, ale můžeme použít kostku štěstiny. Uhradíme proto 2 zelené záměry a budeme doufat, že nám na kostce štěstiny padne alespoň jednička. Máme případně 1 drahokam na přehození kostky. A opravdu nám jednička padla. Tím pádem jsme uhradili celkem 3 zelené záměry a můžeme vyhodnotit akci. Ještě zde má akce podmínku, že všichni snílci musí být na tomto poli nebo v dosahu 1. Vstoupíme do tajných dveří a vyhodnotíme verš 133. Vstoupili jsme dveřmi do krabice a oslepilo nás ostré světlo. A pak les, bytost, podzemní prostory, hra, vše zmizelo a zůstalo kdesi daleko za námi. Nacházíme se v trhlině vyplněné ničím než světlem a hledáme cestu ven. Už nejsme v lese, ten se rozplynul v minulosti, podobně jako sen po probuzení. Nyní jsme ve městě, ale je možné se probudit ve snu? Pokud jsme ale vzhůru, neměli bychom snít, jenomže to, jak to město vypadá. Nikdo z nás takové neviděl. Domy se tyčí až k obloze, na které je spoustu mohutných vzducholodí.
Měsíc je příliš velký a moc blízko a navíc je spojený se Zemí jakousi ocelovou konstrukcí. Neonová světla bzučí a problikávají a lákají nás do barevných obchodů. Náhle se k nám přiblíží něco nebo někdo, kdo vypadá jako směs člověka a krysy. Ach, nevadí, na malý moment jsem si myslel, že nemáte tvář. Máte ji, že? Jaký to hloupý nápad. Omlouvám se, řekne bytost a zatře se sláhví v ruce. Hezkou noc přeji, osobo s tváří. Vítězství. Každý snílek si vylečí dvě zranění a odpeče ti dvě karty. Tím pádem jsme si zbavili všech našich zranění a odpečetili jsme si jednu naší zapečetěnou kartu tady na odhazovací balíček. Stojíme ohromeni tímto obrovským temným městem. A náhle se nám v mysli vynoří vzpomínka. Najdete karty 241L. Toto jsou karty prvních vzpomínek, které můžete při splnění daných podmínek získat. Rozdejte karty prvních vzpomínek příslušným snílkům. Pro neaktivní snílky umístěte karty do skladiště. Pokud se tyto snílci později do kampaně připojí, dejte jim jejich kartu první vzpomínky. Nyní je čas hru zlehka pozměnit, jak se dá od epilogu očekávat. Dbejte na to, abyste provedli řádně všechny uvedené kroky. Není jich málo, protože se jedná o základní elementy hry. Následně najděte čtyři velké karty 236A. Krom dvou startovních je zamíchejte a umístěte na příslušné místo herní desky. Startovní karty položte na vrch. Tím jste vytvořili balíček mapových karet tří moty. Najděte velké karty 237A, B, C a D. Zamíchejte je a vytvořte z nich balíček tří moty. Jedna z nich má zelenou zadní stranu. Umístěte ji do spod balíčku. Kde začít s naším pátráním? Fragmenty tréninku prolomily bariéru zapomnění. Věděli jsme, že se dostaneme do této situace. Musíme se rozhodnout, kterým směrem se vydat. Máme dvě možnosti. Buď najít někoho, kdo ví, o co tu jde, nebo se ponořit do sebe sama a najít zde odpovědi na naše otázky. Jinými slovy, buď vyrazíme do města, nebo meditovat do přírody. Vezměte karty z nových bran 239B Not Alone in Dark a 239O I Will Never Forget These Sunshine Days. Ty vám umožní navštívit unikátní sny, pokud navštívíte jejich lokaci a uhradíte cenu za vstup v klíčích. Ve hře najdete speciální obálku na tyto karty. Když už je řeč o lokacích, potřebujete mapu z Nové říše a dalších pár věcí. Najděte kartu D. Povšimněte si, že nebylo uvedeno celé číslo karty, což znamená, že ji najdete mezi kartami tajemství aktuálně hraného snu. Karta D je kartou znalostí mapy z Nové říše. Umístěte ji do pořadače. Využijete ji během cestování po mapě. Podrobnosti najdete v pravidlech. Dále vezměte velké karty S a T. To jsou vaše první mapové díly, předměstí a metropole. Umístěte je na příslušná pole na herní desce. Každý snílek získá 3 étery. Využijte ho moudře, později nebude tak jednoduché jej získat. Abyste měli možnost utratit, budete potřebovat karty obchodu. Vezměte tedy 3 karty s označením 241C. Typově se jedná o karty poznámek a ty patří do skladiště na herní desce. Využít je můžete ve speciální lokaci na mapě s Nové říše. Pravidla, jak provést nákup karet, najdete v knize pravidel. A blížíme se pomalu ke konci. Najděte 6 karet 241i a vytvořte balíček období, aniž byste měnili jejich pořadí. Umístěte balíček na příslušné místo na herní desce. Období se budou v průběhu kampaně měnit, ale pro teď by měla být na vrchu karta běžných dní. Aktivní karta je vždy na vrchu balíčku lícem vzhůru. Najděte kartu 241M. Toto je karta znalostí probuzení. Umístěte ji do pořadače. Konečně sklidíte aktuální mapu snů. Odeberte ze hry veškeré karty snu, které snílci nezískali, včetně snové brány. A nyní je čas zahájit kampaň vyhodnocením karty znalostí probuzení. Tak toto tedy vypadá po našem prvním dobrodružství. Pojďme se podívat na kartu znalostí probuzení. Nejprve každý ze snílků odhodí všechny své karty vlivu, a to jak z dobíracího balíčku, z ruky, tak ze zóny karet vylepšení. Dále si snílci vyléčí všechna zranění a odpečetí všechny karty.
což my už žádná zranění a zabušené karty jsme neměli. Snílci odhodí všechny jejich klíče a všechny jejich drahokamy. Takže bohužel přijdeme o jeden ze svých drahokamů. Zamíchejte balíček karet vlivu. Balíček karet předmětů, osudu a balíček dřímoty. Umístěte zelenou kartu do spod balíčku. Takže my už jsme to míchali a nepoužívali jsme to prakticky. Dále teda tu máme balíček karet osudu, zamícháme. Dále mohou snílci změnit svého aktivního, svého používaného snílka, to nechceme. Každý ze snílků může upravit svůj balíček, to v tomto chvíli taky nepotřebujeme. Každý ze snílků si zvolí svoji aktivní masku. Já se rozhodnu místo chaosu, který jsem měl, si vzít odevzdanost. Protože odevzdanost mi umožňuje zvýšit si limit ruky o 2. Obnovíme 3 předměty, my už 2 obnovené máme, takže vybereme jeden náhodný předmět a umístíme ho do pole s aktivními předměty. Uklidili bychom aktivní mapu snu, kterou v tomto chvíli už žádnou nemáme. Odhalíme 2 startovní karty dřímoty. A umístíme miniaturu týmu na pole probuzení na mapě Snové říše. Tak našeho snílka můžeme umístit na spavnovací pole, zde je zatím hra pozastavena a my budeme cestovat po Snové říši. Cestování po mapě Snové říše funguje tak, že se pohybujeme ve směru šipek a vždy, když vystoupíme na pole s daným symbolem, tak vyhodnotíme buď kartu osudu, nebo získáme klíč, případně vyhodnotíme kartu dřímoty. Pustíme se tedy do toho, protože potřebujeme získat klíče, přesuneme se tedy na toto pole a vezmeme si jednu z karet. Karta nám říká, táhněte jeden mapový díl dřímoty a pokud je zde volné pole na doplňující kartu, umístěte sem tuto kartu. Tak, budeme pokračovat na další pole. Zde máme táhnout kartu z balíčku dřímoty. Karta má podmínku, že by některý ze snílků musel mít vyložené 3 karty pokroku, což zatím nemáme. Proto kartu ignorujeme. Postoupíme dál, vezmeme další kartu osudu. Ta nám umožňuje vrátit jednu kartu z ruky a získat tak éter. My žádnou kartu na ruce nemáme, takže se nám ta karta se nás netýká. Karty se umístují do spod balíčku. Tak postoupíme dál. Nejprve získáme jeden klíč. Následně si vezmeme další kartu osudu, která nám říká, že každý ze snílků musí zapečetit 2 karty, nebo musíme prohledat balíček dřímoty, najít zelenou kartu delta fáze, potom zamíchat balíček a umístit kartu do spod, což zvolíme tuto variantu. A nakonec vezmeme jednu kartu dřímoty. A je to opět ta samá, takže ji dáme do spod. Následuje pole s železniční stanicí, ale my zatím nevíme, co s ní. Zde táhneme další kartu dřímoty. Zde je podmínka, že bychom museli mít alespoň 4 karty vylepšení, což nemáme. A došli jsme na pole s obchodem. Zde použijeme jednu kartu nákupu. Tím si můžeme vzít 3 karty z balíčku vlivu a libovolný počet si pořídit. Takže máme tady na výběr. My jsme za úvodní sen získali 3 étery, tudíž bychom si mohli pořídit buď tyto 2, anebo pouze tuto jednu, která stojí 3. To je karta pokroku, pokud bychom ji měli vyloženou za 4 žluté,
mohli bychom se za jeden žlutý pohybovat dva. My si vezmeme, přidáme si tedy do našeho balíčku vlivu, tyto karty jdou do spod balíčku a tato karta je vrácena zpět do krabice. Tak postoupíme dál. Toto pole je pole snu, ale my zatím nemáme dostatečný počet klíčů, takže si musíme dát kolečko ještě jednou. Zde táhneme zase kartu osudu, což je nějaký stonožkoidní vlak, který nám umožňuje přemístěvat se zkratkou, což jsou ty tenké šipky, které standardně mají nějaký postih, tak díky této kartě se můžeme pohnout po zkratce bez postihu. A karta dřímoty. A je to přízrak. V tuhle tu chvíli se hra přesouvá na mapu dřímoty, kde se budeme snažit s přízrakem vypořádat. Na kartě přízraku vidíme, že má základní pohyb 2, že máme 4 tahy, máme nasadit přízrak a je možné za 7 zelených provést akci umístit žeton světla na mapový díl, na kterém se nacházíme. A v rámci interakce je možné buď za 6 červených krát počet hráčů na přízrak zaútočit, nebo za 6 žlutých krát počet hráčů zaútočit v dosahu 1. Tím se nám podaří přízrak vyhnat a získáme odměnu. A tato dřímota končí. Z hlediska akcí, které přízrak bude provádět, tak má možnost buď morfingu, tím si přidá jeden žeton morfingu, který modifikuje pravidla hry a jeho akce a odhodí všechny žetony světla. Při základní akci každý snílek v dosahu 0 nebo na poli temnoty utrpí jedno zranění. A speciální efekt? Tak snílek v dosahu 1 musí utratit jeden drahokam nebo utrpí jedno zranění a zároveň zapečetí dvě karty. Pokud by nám došly tahy, nebo bychom se rozhodli dřímotu přeskočit, vyhodnotili bychom verš 770. Zamícháme balíček tahů. Vezmeme tedy 4 tahy. Vidíme, že v rámci prvního tahu provede základní akci morphing a následně se pohne. Protože máme na mapě 2 nasazovací místa, můžeme se rozhodnout, kde se přízrak objeví. Nasadíme tedy přízrak na jedno z polí a můžeme zahájit naše kolo. Zamícháme dobírací balíček a dobereme si 4 karty. Náš limit ruky je díky akci na masce odevzdanosti zvýšen o 2, takže 8. Počkáme tedy jeden tah, až přízrak přijde blíž k nám. On provede základní akci, což je každý snílek dosahu 0 nebo na temném poli, což nejsme, protože pouze tyto dvě části mapového dílu jsou v temnotě. Dále provede morphing, takže si přidá jeden žeton. A je to plus 1 zranění. A na závěr se pohne. A pohne se o plný pohyb, což jsou 2. Pořád se nachází v temnotě a my, abychom na něho mohli zaútočit, musí být ve světle. Tak uvidíme, jestli se nám podaří rozsvítit, anebo budeme čekat ještě jeden tah. Kartu tahu odhodíme a v dalším kole bude provádět základní efekt, pohyb a základní efekt. Dobereme si 4 karty, protože náš limit ruky je 8. Následně si pomocí akce dole na kartě na stín posvítíme. Pohneme se. A protože útok můžeme provést s dosahem 1 a aby jsme zaútočili na přízrak, potřebujeme 6 červených vlivů. Zaplatíme cenu za akci. A podařilo se nám přízrak vyhnat. Odměna v tomto kole je, že každý ze snílků si může odpečit 3 karty, žádné zapečky nemáme, nebo tým získá 3 hodiny. Hodiny jsou využívány buď k pohybu, nebo k přidávání tahu. Jsou na začátku nastaveny v závislosti na počtu hráčů, při jednom hráči by to bylo 5 hodin, takže si můžeme posunout hodiny na pole 6.
Tím nám skončila naše střetnutí na mapě Dřímoty a přesuneme se opět na mapu Snové říše, kde budeme pokračovat v návštěvě jednotlivých lokací, abychom získali dva klíče a mohli vstoupit do našeho prvního snu. Karty, které nám zůstaly na ruce, jsme si ponechali, protože některé karty mají využití i během pohybu na Snové říši. Pokračujeme tedy dál ve směru Šipek. Zde máme táhnout další kartu Dřímoty a je to karta zelená, což je delta fáze. Tu vyhodnocujeme od zhora dolů. Nejprve si můžeme vybrat jednu z nabízených akcí, což znamená buď se vylečíme, odpečetíme si karty, případně si zpět otočíme všechny vyložené karty pokroku, nebo zamícháme náš balíček, či vyměníme masku. Následně si obnovíme počet hodin, což, jak jsem říkal, je pro jednoho hráče 5 hodin a zamícháme balíček Dřímoty. My už víme, že v balíčku v rámci těch třech karet je tedy jeden přízrak a dvě karty, které na nás budou mít vliv až teprve tehdy, když budeme mít vyložených dost karet pokroku. A já si zvolím například zamíchat dobírací balíček, takže vezmu odrazovací a zamíchám ho dohromady s dobíracím. Standardně bych musel buď utrpět zranění nebo zapečet tři karty, ale díky delta fázi postih platit nemusím. Následně postoupíme na další pole, táhneme kartu osudu, která tuto kartu už jsme zde jednou měli, umožnila by nám vrátit kartu z ruky do obchodu a získat éter, to dělat nebudeme. No a ve chvíli, kdy se přesuneme na toto pole, získáme druhý klíč, který potřebujeme ke vstupu do sna. Zároveň musíme tedy táhnout další kartu osudu, která nám říká, abychom vzali mapový díl toto a umístili kartu na příslušné pole na nově doplněném mapovém dílu. Následně táhneme další kartu Dřímoty a jak už víme, tato pro nás nemá žádný efekt. Musíme pokračovat po šipkách, tudíž pole s nádražím. Následně pole, kde táhneme další kartu Dřímoty a opět bez efektu, tudíž víme, že ta další karta je kartou přízraku. Tu my ale už nevyužijeme, protože když postoupíme dál, je zde pole obchodu. Zde, pokud máme, využijeme kartu obchodu. Já nemám éter, za který bych nakupoval, takže tím, že nenakupuju, si můžu vzít jeden drahokam. Karta se vrátí zpět do krabice a my získáme jeden drahokam. A jsme na poli Snové brány. Zde můžeme zaplatit dva klíče, které máme ve skladišti a vstoupit do snu Not Alone in Dark, kde vidíme, že cena jsou dva klíče. Provedli bychom přípravu, připravili balíček tahů a přečetli si úvod do sny. To my ale už v tom let's play dělat nebudeme, protože bych vás zbytečně překvapil o překvapení a zážitek ze hry. Doufám, že vám tento let's play pomohl udělat si obrázek o hře. Zdali je pro vás, anebo není. Je to jen malá ochutnávka toho, co hra nabízí. Je pravda, že občas dokáže být repetitivní, ale zároveň je každý sen opravdu unikátní a dokáže opravdu překvapit. S manželkou jsme přehráli obě dvě kampaně, které základní krabice nabízí. Dalo nám to dobrých 50 až 60 hodin hry. Je pravda, že hra není v základu nějak moc náročná a pro někoho může být opakující se Dřímota nudná. Každopádně Awaken Realms pracuje na upravené verzi, kdy Dřímotou budete procházet rychleji za cenu nějakého drobného postihu. To je v rámci tohoto let's play vše, díky, že jste se dívali až sem a mějte se zas u nějakého dalšího videa. Díky, že jste se dívali. Pokud se vám obsah líbil, dejte like. A chcete-li kanál podpořit, ťukněte na odebírat. Komentář samozřejmě taky potěší. Tak díky a zase příště.